Krásný dobrý den, dámy a pánové, moje jméno je Straty, vedle mě na webkameře vidíte Joshu a my vás vítáme u dalšího hracího dne eSport ligy Firem. No a dneska nás opět, jak už každou neděli, čekají dva BO1 zápasy a rovnou ten první by měl být, nemýlíme se, na mapě Mirage a do toho prvního duelu vůbec, tak proti nám nastoupí Gordik a Quadient. A já osobně rovnou hned takhle ze startu řeknu, že ani jeden z těchto týmů jsem ještě hrát neviděl. A tím pádem to pro mě bude jedna obrovská neznámá, myslím, že pro Joshu úplně stejně, nicméně ahoj Josefe, čau. Ahoj, ahoj Staty, a vítam taktiež všetkých divákov, ktorí ste prišli na ďalší streamovací deň eSport ligy Firiem a musím teda s tebou naozaj súhlasiť, pretože ja som eSport ligu nekomentoval asi už mesiac, takže naozaj toto bude pre mňa po dlhšej dobe ďalší zápas, teda dva zápasy konkrétne, ktoré si tu odkomentujem. Veľmi sa na to teším, pretože eSport Liga Firiem nám tu vždycky naozaj prináša veľmi, veľmi zaujímavé zápasy a neviem sa dočkať, čo nás čaká dnes. Naprosto s tebou souhlasím, nicméně když teď ještě na malý moment odbočíme od eSport Ligy Firem, tak eSport Liga jako taková nabízí a organizuje soutěže nejenom právě pro firmy, ale i pro třeba střední nebo vysoké školy, takže pokud jste na střední, tak se můžete přihlásit do soutěží v League of Legends nebo v Hearthstoneu, pokud studujete vysokou, tak teďka na konci února se organizoval třeba turnaj ve Valorantu, předtím to bylo snad PUBG, který komentoval Spike, Valorant jsem teda komentoval já a teďka by se měl, teďka je už oznámený a jsou otevřené registrace do turnaje v Dotě 2, takže na webu esportliga.cz se můžete dozvědět víc. No a samozřejmě dneska jsme tady kvůli firmám, pro firmy eSport Liga organizuje ligu v League of Legends, v CSGO a ve World of Tanks. Dneska se to celé bude teda točit o CSku. Ten stream by nebyl možný bez našich hlavních partnerů, kterými jsou Niceboy Oryx, Esuba a Amika. Já jsem zrovna, nevím, bylo to pár dní zpátky, kdy jsem tak šel do kuchyně a koukám, krása, digestor, a vidím tamto Amika logo, takže já jsem jako celkem reprezentativ tady tohleto, krom toho pro Amiku, tak máme natočenou skvělou reklamu s Bananidesem, nevím, jestli jsi už viděl. Ještě nie. Tak. Oh, to je pre mňa novinka, že nejaká a reklama je na čo, jak môžeš teda povedať? No tak na Amiku, na kuchyňské spotřebiče a různé takové věci prostě. Je to okay, prostě jasné, je to strašně, jasné, strašně kreativní, je tam to spojení s CSkem, líbí se mi to prostě. A hraje tam Banán jako hlavní roli, což je naprosto perfektní, ale... takže to tady určitě ještě dneska uvidíte. No, to je dobrá myšlienka, protože já za nejakých pár mesiacov plánujem práve sa nastaviť do nového bytu, takže keď tak budem vedieť, že od koho si mám hľadať tieto kuchynské spotrebiče, takže Amika je teda jasná voľba, aby som teda takto dopredu vedel a musím vidieť tú reklamu, to ma veľmi zaujíma, pretože reklama, kde je Straty a Banán, to je pohľadná. Ja tam nejsem, jo. OK, tak Banán, to je OK. Keby si tam bol ty, tak by to bolo ešte lepšie, ale keď je tam Banán, tak je to tiež super, takže veľmi ma to určite pobaví a teším sa, keď si ju pozriem. No každopádne, jak si správne povedal, dneska sme tu hlavne kvôli CS-ku, kvôli našim dvom zápasníkom, teda prvý Gordik versus Quadient a Straty, asi by som to naozaj nebol ja, keby sa ťa nespýtam na prvý. Musel si to čakať. Nesmíš, ne. A proste nic sa nedá robiť, nestihol si to ty, takže to musím spraviť ja. Takže aká je tvoja predikcia na dnešný zápas? Gordik 16-7, Quadient. OK, takto, hej. Ako ono, ja keby teraz dávam predikciu, tak je to asi fakt úplne, úplne čisto random, keďže úplne neviem, ako to teraz s tými týmami vyzerá, ale dobre, skúsim niečo a poviem, že aby to nebolo zase také, ako to, jak hovoríš ty, tak poviem, že Gordik vyhrajú 16-12. Tiež si myslím, že vyhrá Gordik, ale dám tam teda, že to bude o niečo vyrovnanejší zápas. Já myslím, že oba tady střílíme naprosto od pasu, tudíž ani jednomu z nás to tady vůbec nemusí vyjít a já jsem, zase jsem nechtěl, aby se mě na tohle to zeptal, ale jo, smola. Zase si rychlejší tady při tomhletom. Mal by si si to vždycky před zápasem nějako zapísať, že? Ale já jsem to věděl, jsem to měl dokonce jsem to teď měl v hlavě a říkám, dobrý, ještě jsme na webkách, protože jsme in-game, prostě v pohodě, teďka se mi to ještě vyhne, ještě chvilička času. A... Ne, prostě, se můžu snažit sebe víc, tak ty jsi vždycky rychlejší, jako.
Proste... A tak to je aj tým, že som starší, chápeš, už viacej skúseností. No, jak v čem. Okej. Tak to je asi celkom dobrý argument. No, každopádne, s našimi hráčmi to vyzerá na serveri asi zatiaľ tak, že sme vo warmupe. Jak sa tak dívam, tak mali by tu byť už teda všetci, čiže my už len čakáme na nejaký ten moment, kedy sa nám zápas začne. Mne práve teraz napadlo, že nemali by sme my napísať Alanovi, aby to zápas... A už som napísal, neboj. OK, dobre. Lebo tak trochu som sa obával, že sa to nespúšťa kvôli nám, ale ako tak vidím, tak Quadient už sú ready a mali by byť pripravení do našeho zápasu Gordik. Dúfame, že čím skôr nám tiež hodia ready do chatu a budeme pripravení sa pozrieť do našeho dnešného zápasu. Takže asi tak, no zatiaľ čo čakáme straty, ako zatiaľ prežívaš karanténu? Už je to asi nejaká dlhá doba, čo sme sa nebavili, takže či sa náhodou niečo zmenilo v tvojom živote? V mém živote za karanténu? Jo, tak pomalu, ale ešte sa hroutím, ale ako nic strašného. Jde to z kopce, ale tak snažím sa to korigovať, že... Ako ja si myslím, že teraz ani není moc nejakých veľa nových vecí, o ktorých by sa dalo hovoriť, keďže po väčšine všetci sme doma, takže asi tak. Ale sme radi, že aspoň keď sme doma, tak tu máme takto v nedeľu večer prichystané nejaké to pekné večerné CS-ko. A vyzerá to tak, že naše týmy už sú ready a my sa púšťame teda do mapy Mirage, do našeho dnešného prvého zápasu Gordik versus Quadient. A skutečně Knifefront, který nám tady za malou chvíli rozhodne o tom, který z těchto týmů bude začínat, na které, že to vlastně straně. Vidím tady spoustu skinů teda na straně Gordik, což trošičku napovídá, že by ti hráči mohli být na větší úrovni, jakože jo, skin nerovná se skill, ale většinou si kupujete nůž ne hned ze začátku, když začínáte s nějakou hrou, ale až potom, co už víte, že vás ta hra baví a že to jako nebude úplná zbytečnost, takže Gordik si to třeba už osahali a... Mají tady něco odehráno, zatímco Quadient si to třeba zrovna teď nainstalovali, těžko říct. Hráči mají teda problém se na té mapě zatím najít, aby vůbec se mohli nějakým způsobem ponajfovat, ale už se teda našli a tohle by mohl být, pokud to tady bude hodně dlouho trvat, tohle by mohl být hodně nebezpečný flank od Zeziho. No, nakonec ne, Zezi tam nezíská absolutně nic. 4-4 a pojďme. To je veľmi dlhé nožíkové kolo. Také tak mají hodinu, je to dobrý, mají hodinu. Je pravda, máme veľa času, každopádne zatiaľ sa nikomu do toho moc neste hviezdiť, čo ten sa tu dostáva o niečo bližšie, no a pome chlapci, nech to tam ukončiť čím skôr, let's go, dokonca nejaké team hity, ale je to Goldy, ktorí tam dokázali tie nožíky získať na svoju stranu a možno práve ďaká tomu, že majú na nich tie skiny, tak im to dalo také menšie placebo, že tam tie knifey nakoniec vyhrali. No každopádne, my čakáme, kým si týmy zvolia, na ktorej strane chcú začať a budeme ready sa pustiť do našeho prvého pištolkového kola, ktoré bude teda veľmi, veľmi podstatné na odštartovanie samotného zápasu. Myslím si, že to budú asi jasné CTčka. Straty reálne, rozhodol si sa niekedy tak, že by si vyhral nožíky a išiel za tečka, alebo lepšia otázka, na ktorej mape si myslíš, že môže byť o niečo lepšie začínať za teroristov ako za tečka? Za tečka si myslím, že je určite lepší začínať na Rustu. To je první mapa, pokud bych sa rozhodoval na základe map. Ale jinak ja zastávam podobný názor, ako třeba Forge a Blade. A to v tom, že první zápas, nebo první mapa toho dne, tak by se měla začínat za teroristy, když se můžeš vybrat. Že je lepší prostě první zápas dne začínat za tečka, protože tím vlastně sám si určíš to tempo, jestli chceš hrát rychle nebo pomalu, víc se dostaneš do té hry. Můžeš to hrát víc podle sebe, zatímco u CTček se pořád snažíš přizpůsobovat. Zatímco to přizpůsobování není pro začátek úplně ideální. I když CTčka bývají lepší stranou, tak právě na to rozehřátí a dostání se nějak do toho pořádného denního výkonu, si myslím, že CT site není úplně ideální. Ale říkám, je to spíš unpopular opinion, než nějaký globálně uznávaný fakt a názor. OK, celkom zaujímavá myšlienka, no každopádne my sa púšťame do našeho prvého pištolkového kola mapa Miráža Zezi, ktorý to tu odštartoval s dvoma rýchlymi hlavičkami, Elixo to tam zakončí a wow, tak toto
Toto bolo rýchlejšie ako to nožikové kolo, musím povedať. Toto bolo veľmi, veľmi jasná rýchla čistka zo strany Gordiku. Tak... Rádi sa skúsili. Pokusili o ten rozbieh a stejne rýchle ako sa pokusili, tak ten jejich rozbieh taky skončil. A okamžite tady vidíme tři Famasy MP7 a MP9, rukou hviezdiča Areziho. A tohle to bude pravděpodobně dost možná i podobná pohádka, nebo minimálně ze začátku to tak vypadalo, nakonec hráči zpomalili a zamířili do toho Andrew. Já jsem popravdě myslel, že budou všichni rašovat na B-side. Ale nakonec se tak nestane, takže hráči to budou zkoušet skrze podles. Zezi tady spotnul hraboše, pošle tam rychlej molotov, aby hráči nemohli vybíhat pryč, tím pádem máme jednoho pod oknem a zbytek v tom podlezu a... Těžko říct, co tady Quadrant jako budou chtít dělat, protože oni opravdu nemají moc kam se v ten moment hnout a nemají ani pořádný zbraně. Zase to tady všechno slyší a bude se snažit tady hráče po jednom obchytávat. První kill by si tam připsal. Toldy se stále schovává pod tím oknem, nakonec tady ještě přitápí ze zimu. Zatím to vypadá docela v pohodě, Toldy nakonec ukořistí alespoň ten jeden kill, ale to by mělo být všechno. Poslední Dunwood tady už asi nic moc nevymyslí. 2-0 pro Gordik a další relativně bezproblémová čistka na tom midu. No, nějaký ten ekonomický damage tam sice bol spôsobený, každopádne overall naozaj pekné kolo zo strany Gordiku. Pre nami ale prvý buy round, ktorý bude veľmi dôležitý pre obidva tieto celky, aby sa nejakým spôsobom dostali do toho zápasu a nadobudli si to svoje tempo. Ako tak vidíme, tak Gordik tu v tejto chvíli stále ešte idú do toho bonus roundu, tým pádom tam moc tie zbranie neupgradovali, vidíme tam 3 Famasy a 2 tie SMGčka. Takže čo sa týka nákupu, Quadient majú o niečo lepšie tie zbranie, na druhú stranu im tam ale veľmi chýba tá utilita a Gordik. Tam majú tých granátov naozaj dostatočne veľa. Vyzerá to tak, že bomba sa nám presúva k bečkovému bombsajtu. No a práve tam máme vyťahnuté Orezio, ktorý tu bude dôležitým prvkom. Prvý kill bol vyzískaný, ten sa tam snaží ešte dostať k tej lepšej zbrani. Zatiaľ je tam ale ten smoke, ktorý Quadient jasne spomalil. No ale v tejto chvíli už by sa mali začať posúvať a niečo rýchlejšie k tomu bečku. No a práve Rezi tam bude mať dôležitú úlohu, aby čím skôr zvolal tú rotáciu. Vidíme, že Elixo sa tam taktiež začína pridávať, ale Rezi up close stále pripravený s tou MP9. Dokonca ani vykosťovač vôbec nevedel, kde sa práve Rezi nachádza. SGčko upgradenuté, no a posledná dvojica zo strany Quadientu, si myslím, že tam už nemá až také veľké šance. Pravdepodobne bez tých granátu a bez bomby, tak je to tady skoro prohraný boj, i když Hviezdič tady teďka trošičku zaváhal, začal tam přebět poupnu a Toldis ho překvapil s tím pikem ze shortu. Nicméně poslední Hrostone tady může se snažit sebe víc, ale Galil není úplně nejlepší zbraň. I když, já vím, že ty si dlouho eSport League firem nesledoval, ale hráči tady dost často, nebo ne, dost často, úplně zase tak často ne, ale už jsme tady s Vitem spozorovali, že někteří hráči hrajou třeba radši Famas než M4, nebo Galila než AKčko. A takovýhle různý zajímavý jako rozhodnutí, když se tady dějou. Takže i ten Galil, pokud by se mu s ním hrálo dobře, by tady mohl případně pozlobit, ale nakonec Rezi tohle to zvládá vyřešit absolutně bez problémů a postará se o ten poslední kill, tím si připíše kvadru, no a další kolo, tím pádem svítí na straně CTček. A Gordik tady zatím pomalu, ale jistě. Teďka spíš pomalej než jistě, ale stále ano, naplňují vlastně předpověď nás obou. Rychlý resmoke na ten molotov, který tam padá do dapu a hraboš poběží skrze to. Spotuje tam prvního hráče, nicméně Hviezdič tady využívá toho crossfire, posílá tam další třetí kill, nakonec získá taktéž, musí rychle vyměňovat se USP, no ale zůstává poslední Hrostone v těch apartmánech a tohle to už je znova neřešitelná situace, podobná té předchozí, snaží se utéct pryč, tady už se mu dozad dostává KSS. Úplně to stejný, znova přes podles. Na mid, půjde bez tak do konektoru a znova do jungle. Stejně jako tomu bylo minule, tak ne? Tentokrát to nebude konektor. Nebo jo? Tak nakonec to bude konektor. Ale tady se potká se Zezim na shortu a to bude konečná. Tentokrát se do té jungle už nedokáže prokousat. A zatím Gordik si stále drží ten čistý štít a budou teď chtít sebrat týmu Quadient další plný nákup, který bude následovat z jejich strany.
No, štvrtý bodiček bol vyzískaný. Každopádne vidíme, že jen tam idú v tomto kole taktiež do nákupu 4 smovky straty. Toto bude nejaká úplne že special zaujímavá taktika. Ja vidím, že traje hráči už sú pripravení tie smovky rozhádzať, takže klasická smoukovačka náčko, ale bez flashov. No nie som si istý, že či reálne toto bude nejako extrémne dobre fungovať, pretože Gordik tam budú na to pripravení. Helixo práve mal byť ten hráč, ktorý by tam mal byť odflashovaný, ale pozrime sa na to, KSS dokonca až triplutilo. Eldis posledný v situácii na V4 a opäť nádherné kolo zo strany Gordiku, 5. bodík vyzískaný. A toto je trošku škoda zo strany Quadientu, oni samozrejme majú ešte dostatočne veľa času si to uvedomiť, ale mne príde, že naozaj ísť do takejto taktiky bez jedného flashu je veľmi zlá pripravenosť. Tam naozaj potrebuješ mať aspoň jeden ten nejaký flash, aby si dokázal odflashovať to AWPčko, up close už KSS by zase možno až také škody nenarobil, keby tam nemal na supportový po. Čiže treba sa poučiť do tých nadchádzajúcich kvôl, no a myslím si, že pre Quadient teraz jasná odpoveď budú práve tie flashe, ktoré očividne nekupujú ani do tohto kola. No, wow, pozri sa na ten nákup. Koľko oni tam majú peňazí a zatiaľ ani jeden jediný flash. Myslíš si, že vôbec vedia, že v tej hre niečo také existuje? Neviem, přemýšlím. Možná, víš co, je lepší neflashovat vůbec, než flashovat teammatey. To je pravda, to je zase pravda, no. Může to být, říkám, může to být taktický prvek, prostě. Nikdy nevíš. Anyways, chybí tady smoke na top midu, kdyby tady bylo AWPčko, tak by to mohla být smrtící chyba, nakonec je tady jenom Zezi, který tam pouští spray s Kalachem, mu to objá, úplně mu to nefunguje, hečko, které nedopadne ideálně. KSS se tady ale blíží z konektoru na to, aby zabil prvního hráče. Bude chtít navázat i proti Rabošovi, nakonec ukočíroval ten spray, Zezi si k němu přidá třetím killem do tohletoho kola a znova to tady vypadá, že dřív než se nadějeme, tak máme v podstatě rozhodnuto. Denwood. Jo, jsem si říkal, proč nemá armor, ale on neměl na armor, akorát po tom killu, tak teďka dostal ty penízky. Takže má jenom Kriega, no a teďka společně s Chrostounem. Chrostoun pořád zůstává jako jeden z posledních na straně svého celku. Ještě asi budou volit cestu přes underpass. Ale tohle to muselo být slyšet, já si myslím, že tady to Rezi nutně musel slyšet. Nevím proč Hraboš píše do chatu rotate, ale Helixo vypíná prvního z hráčů. A KSS se asi dojde pro ten poslední kill. Je tomu opravdu tak, 6-0. Miráž zatím s extrémně rychlým průběhem. Gordik to nenechávají vůbec zadarmo, Quadient sice s drápou a koušou, ale zatím si spíše vylamujou všechny zuby. No, 6-0 to asi nie je úplne taký najpríjemnejší výsledok, ktorý by si zatiaľ chcel vo svojom zápase. A hlavne, keď do 7. kola nejdeš ani s plným nákupom a ten baj je veľmi zvláštny a ja si úplne neviem predstaviť využiť XM-ku na Miráži za T-čka. Celkovo za tú CT stranu, OK, vieš to využiť možno v B-čkových upoch, možno up close na paláci, keď nemáš peniaze, ale za T-čka. Poďme celkovo v brokovnice za teroristov. Viem, že na kablostovne sa to dalo využiť v drope, ale straty, vieš si to reálne predstaviť na takejto veľkej mapy, ako je napríklad Miráž? No, není to absolútne vôbec obvyklý, ale ja si myslím, že každá zbraň má svoje využití na správnom míste a i ta XM-ka by sa tady dala využiť napríklad v podlezu nebo pod B-čkovým balkónem. Kde stojí teďka hvězdič, tak kdyby byl u auta nebo pod tím oknem, tak si myslím, že naprosto v pohodě. By se tam i ta XM-ka dala uhrát. Ale i přesto, že si využití najde, tak je tady spousta zbraní, které to využití mají lepší a univerzálnější, jako třeba AKčko. A Vipo u KSS a u Helixa, které to tady pořeší a vůbec se s tím patlat nebudou. Tady kdyby byla XM-ka, třeba by tam ty fragy přišly taky, jak je tam získal KSS, ale možná by to nebylo ani zdaleka tak přesvědčivý a Quadient si už asi moc na ten zápas nevěří. Jinak si nedokážu vysvětlit, proč by sakra kupovali 5 negevů. Uf, no tak to je velmi crazy nákup z jejich strany, pekný molotov nám jde. Jak od lekra? OK.
No každopádne to AVPčko očividne proti tým Negevom nedokáže absolútne nič. Zezi bol poslaný k zemi. Eldis, ktorý si tam pripísal tú prvú otváračku, aktuálne teraz situácia 5v4. Si myslím, že Gordik by sa stále mal dokázať z tohto dostať naspäť. Každopádne uvidíme, akým spôsobom. V tejto chvíli Eldis sa tam snaží ešte nájsť práve Reziho. Tak toto je absolútne brutálna strelba na tom ide. No medzičasom, ale tá bomba postupuje práve do konektora a Rezi už je pripravený odchytiť si tam ten prvý kill. Helixo pridáva taktiež ďalší a vyzerá to opäť ako shutdown zo strany Gordiku. Pozrite sa na to, Helixo rozhypovaný s triple killom posledný. Crosstone v situácii 1v4 ešte získava jeden kill a KZS ho hneď potom pošle k zemi. 8-0, toto je vyhraná polka zo strany Gordiku a stráci zatiaľ musím povedať, že tá tvoja predikcia vyzerá asi o niečo viacej reálnejšie, jak tá moja. No ja som popravde, když si dával predikcie, tak som doufal, že budeš věřit Quadientu, aby sme byli ako proti sobě. Až tak nie, ja verím Gordiku, ale dával som väčšie skóre, čiže no, ja vím, stále. Ja som doufal, že pôjdeme práve proti sobě, ale nevadí, no. Moc teďka nerozumím tomu rozhodnutí, proč tady kdo ty hrajou double up setup. Samozřejmě jedno vipo na Ačkou, druhý vipo v okně. Zezi si tady háže one way smoky a pop flashe do toho okna. Ale ono jim to fungovalo i bez těch dvou AVPček, takže vlastně moc nevím, k čemu to je u nich zas tolik potřeba. Rezi, nebo kdo si to tam je na tom top midu. Hraboš, tak tady evidentně Zeziho nevidí přes ten smoke. Ale byl tam i unlucky timing pro Zeziho, nicméně stále otevírací kill putuje na tu CT stranu. Věstíš se, teďka rozpíkuje dalšího z hráčů, Zezi se nakonec kill připíše, vykosťovač jediný dokázal najít jakousi odpověď a stále 4 versus 2 situace, která tady ohodně favorizuje Gordik, ta se ještě navýší s tímhle tím fragem od Hvězdiče. Ten už má taky na svém kontě rovnou trojku, která mu vylepšuje statistiky. A hraboš s AVPčkem, asi si dokážeš představit, jaký to je klačovat s vipem v ruce. No, nie je to vôbec príjemné, hlavne keď si v situácii 1v4, kde Gordik sú nažhavený k tomu 9. bodíku. Bomba nakoniec ani nebude položená. Hraboš to tam nevstihol. Helixo, ktorý si tam pripísal ten posledný kill. No mi jednoznačne skore, dokonca Hraboš tam má 0-9, čo asi nie je úplne najpríjemnejšie z jeho strany. Na druhej strane treba pochváliť Helixa spoločne s KSS-om, ktorým to tam dneska riadne strieľa. No a pred nami 10. kolo, Teldis, ktorý išiel do AVPčka, ale ako vidíme je to čisto len Glasscan, keďže tam nemala tú bestu. A toto vyzerá ako veľmi rýchly útok Ačkovým onsideu, my už sme tu ale niekoľkokrát niečo podobné videli. Vieme, že Vladin majú s týmto problémy a Gordik väčšinou dokážu nájsť tie fragy. Pozri sa na ten obrovský damage. Kill tam zatiaľ neprichádza, dokonca ešte pravý kosťovač tam získava ďalší kill. OK, tak tomu to nerozumiem. Teraz čo sa tam stalo s Gordikom, absolútne netuším. Je to situácia 2v4, do ktorej podľa všetkého budú chcieť ísť, pretože ich ekonomika je na tom naozaj veľmi dobré a Rezitu získava ďalší kill, ten molotov bude opäť brutálny. Ja si myslím, že na ten retake je tu obrovská šanta. V tejto chvíli nám tam ostáva Hviezdič ako posledný. Teoldis by tam mohol ešte narobiť nejaké problémy s tým AVPčkom, no ale ten misuje ten prvý shot, teraz posiela k zemi. Hraboša presne vie, kde sa práve Teoldis nachádza. Oj, ten spray nie úplne najlepší, ale ten kill tam predsa len príde. 4v2 retake zo strany Gordik potvrdený. No a 10. bodík, a teda double digits sú na ich strane. Tady tohleto kolo bylo hodne close, nakonec to myslím byl Team Flash, ktorý tam práve zabil no to hráče. nevím přesně od koho a na koho ten Flash byl, ale ten hráč CTčka dostal Flash od spoluhráče. Každopádně už to vypadalo pro Quadient nadějně, ale ani tentokrát bohužel do tabulky nevkročí. Je to veľká škoda. Tenhle ten zápas má opravdu náběh na 16-0 a takový skóre já nikdy nechci vidět, to vždycky říkám, aspoň ten jeden bod, ten jeden čestný bod. Nicméně tohle jsou hodně zajímavý smoky. Midside odsmokovaný, taková jakási stěna, CT smoke, který nedopadl úplně ideálně, nicméně smoke mezi jedničku dvojku. Ale chybí tady jakýsi jungle smoke a hráči pořád čekají na rampě.
Byla by to zajímavá taktika, kdyby se tady Quadrantale hejbali, oni stále stojí. A dost možná tady tohleto vyčkávání jim tady způsobí ten největší potíže, Hraboš, který právě teďka až odsmoukovává tu džungli, ale zaprvé si myslím, že tam bude mít menší gap, no přesně tak, má tam gap jak vrata od stodoly. A za druhý ten výběh přijde zkrátka až pod spod, že? Nicméně Kejses, který tam vždycky říkal alespoň 3 killy, teďka netrefí vůbec nic, to samé Helixo. No a znova se nám tady otevírají vrátka pro Team Quarient na to, aby dobili ten náčový site, což se jim už nějakým způsobem daří. Hraboš tady ještě v konektoru dokáže popravit hvězdiče, Rezimu zůstávají dva životy, ale pořád tady píkuje další a další hráče. Zezi se blíží z konektoru, je potřeba, aby si dala pozor na schody, jenomže mezi tím tady odkytá Krostouna. I nakonec Hraboš na Klaus padá pod Zezim. Kdybyste viděli Joshu na webce, on si zde upravuje hlas, vlasy, ale má ruce nahoře, fandí tam normálně, úplně. A já jsem myslel, že na tu webku se nedíváš ztratý. To stejný, no nedívám, ale mám tam ten mini náhled v OBSku, víš co? Je tak to, jasné, rozumím. A ty jsi tam třeba už škubnul úplně, že hej, kdybys normálně tady slavoval takovýhle big playe, ale ten noscope byl jako simpla na keši. Oh, bohužel, Quadrant, tohle už je druhý kolo, který měli skvěle rozehraný, ale nedoklepali ho. No nic se nedá robiť, aktuálně teraz stav 11-0, vyzerá to tak, že Quadrant si tam zvolávají už druhý taktický timeout, na to, aby tam ještě něco vymysleli. Já si myslím, že teraz ta prvá polovička naozaj může jít za stavu 15-0, protože toto je absolutná dominancia zo strany Gordiku a my jsme tam viděli několik pokusů, naozaj několik pokusů, kde Quadrant sa podarilo aj položit bombu, boli tam vo výhode, ale vždycky Gordik sa jednoducho dokážu dostať naspäť a to je naozaj veľmi, veľmi ťažké pre Quadrant. Hraboš tam vybíja s tým AWPčkom, nedokázal ale získať open, dokonca double AWP setup zo strany Gordiku. Na tom ide Zezi, ktorý tam čia s tým AWPčkom, bol tam ale rozhitovaný, pomáha si tu aspoň mierne tým molotovom, aby mu tam niekto neskočil náhodou do okna. Oldies medzičasom sa snaží nájsť niečo v konektorí. Jedna vec na strane Quadrantu sa mi celkom páči, že tí hráči väčšinou idú spolu. Tým pádom je tam obrovská šanca na ten refrak. Nože na druhú stranu, toto je presne vec, ktorú nechcete robiť sami do toho konektora. On tam Quadrant príde z celej petici na mid, ale ako náhle tí hráči majú zo niečo ďalej, tak tam idú po jednom. Čože je obrovská chyba, pretože Gordik sú na toto vždycky dobre pripravený. Hraboš tam síce teraz získava trade, ale stále je to situácia 4v3. Prostone hitnutý na 3 HPčka s tou XM-kou asi takto na long range moc nezíska. Hviezdič, ktorý tam pomáha tým H-čkom. Silné H-čko, ktoré tam priletelo aktuálne teraz na Hraboša. No a 50 sekúnd dokonca, Quadrant sú staknutí na mide. Čo budú robiť ďalej, to je veľmi, veľmi podstatná otázka, pretože ten čas začína ubíjať čoraz rýchlejšie a Gordik podľa všetkého vedia, že práve tá posledná trojica sa nachádza na tom mide. A tým pádom si mohli zaujať aj o niečo agresívnejšie pozície práve Hviezdič, ktorý tu teraz takto číha. Hraboš, ktorý sa tam snaží ísť dopredu, ale Helixo samozrejme vidí prvý. No, čoskoro tu budeme mať podľa všetkého 12. bodík, pretože 20 sekúnd dokonca bomba je dropnutá a Quadrant zatiaľ bez nejakej odozvy. Nevím, co tady Chrostum hledá na tom midu. Vlastně nevím, co tam ani jeden z těch dvou hráčů na midu hledá, když mají dropnutou bombu už strašně dlouho a vlastně se nikam opravdu nepohli. Přesně tak, jak si říkal, bez odezvy, absolutně. Kostěvač tady usevuje vipu, ale jako k čemu mu to v podstatě je? Moc tomu nerozumím, ale tady je zkrátka vidět, že Gordik vyhrávají rozdílem třídy a není tady moc, co by s tím Quadrant jako mohli dělat. Můžu to zkoušet skrze low budget zbraně a prostě vyrašovat, běžet a doufat, že Gordik třeba netrefí, když rychle vyběhnou, ale to bych viděl spíš na B-rush, než na push přes mid, ve kterém jde stejně Hraboš s AWPčem jako první. Zezi v okně něco zkouší, nakonec průběh skrze short bude možná úspěšný, protože tady Rezi zrovna chytil molotov, který ale dropnul hráčům pod nohy, takže tím možná docela dobrý damage. No a hvězdička na tom balkóně musí trefit vykostěvače, nakonec dropuje tu bombu, Hraboš má ještě AWPčko, takže tady určitě bude skoupovat proti hvězdičovi. Hvězdič by tady neměl teďka píknout zbytečně do skoupu toho vipa, přichází tam KSS ještě na pomoc. Celé to teďka zůstává na Hrabošovi, který tady potřebuje najít aspoň ty killy, nakonec dobrá díra. A teďka tam spotnul toho posledního hráče v marketu.
Bombu ještě pořád nemá. Teďka o tom ale vidí, škoda, tenhle mysl té střely, už tam mohla být jednička v tabulce. Zatím stále není, Raboš ještě hledá, jak se tady do toho dostat. Kouká se pořád směr Market a u toho se snaží najít na zemi tu bombu. Žádný fake land bude natvrdo pokládat, když se teďka vyskakuje ven. Nakonec to Hraboš pustil. Se ještě na chvíličku zastavil Hraboš. Dále jde píkovat kolem toho siteu, nicméně Kay se z tohleto slyší a využije tady téhleté výhody za pomocí sound cues. No, znova, tady se ukázaly zkušenosti. V závěru tohletoho kola, 1v1, použil dost často. Tam v 1v1 právě rozhodují ty zkušenosti a ty bohužel na straně Hraboše chyběly. No každopádně, v této chvíli předáme poslední dvě kola, poslední dvě šance pro Quoddy, aby si tam získali ještě nějaké ty bodíky na svou stranu, aj keď naozaj ty šance už tam nejsou moc velké. Gordik si tam nebudu mať problémy s nákupem ani v tom poslednom kole, aj keby tu teraz prehrali. Čiže ten buy tam vždycky bude plný a čo sa týka Quoddientu, ty si tu maximálne môžu pomáhať tým Lost Bonusom, ktorý má na svojej strane. Čo je zaujímavé, Denwood tam nedropnul vôbec žiadne zbranie, keď pritom na svojom konte má 5400. Ale podľa všetkého asi hráči sa nechceli na neho spoliehať. Bomba je ale opäť dropnutá, posledná dvojica, ktorá sa nám tu nachádza pri mide, vidíme teda, že Denwood je tam o niečo viacej vypušovaný práve v tom konektori. Ale opäť, Gordik, vyzerá, že toto kolo aspoň zatiaľ teda majú pod kontrolou. Zezi, ktorý je tu pripravený, tam musel spotnúť ten gunbarrel a je tu Denwood, ktorý nám tam dropne ako ďalší. Teoldis len na 43 životoch. A vyzerá to tak, že čo skoro tu budeme mať práve 14. bod na strane Gordiku. Jedine, že by tam teraz prišiel nejaký ten zázrak. Aj keď on, keď nám tam neprišiel 13 kôl po sebe, tak pochybujem, že príde práve v tom 14. Bomba, ktorá sa nám tam snaží presunúť podľa všetkého buď do okna. Nie som si istý, čo tam Teoldis teraz robí. Musím sa na ňo pozrieť. OK, Teoldis len čaká. Nič viacej. Teoldis dělá už třeba půl minuty to stejný. A ono to nedává absolutně žádný smysl. Tam šel jeden jeho spoluhráč do konektoru a Teoldis mohl jít s ním. Ale nešel. Čupil pod oknem. Celou dobu čupil pod oknem. A když zbývá 5 sekund, tak najednou vyběhne konektorem. Aby zvednul AVPčko. Tady ho píkne Hvězdič a Hvězdič ho taky nakonec zabije. Naštěstí umřel ale před časem, což je alespoň, ne, neumřel. Ne, po čase. Tak. OK, to je, no, hľadať v tomto nejakú logiku je asi náročné, aj pre nás a tak celkovo asi pre všetkých, pretože, no, povedal si to asi úplne celé za mňa. Teoldis tam čakal, dokedy mu vyprší čas, potom zobral AVPčko a potom umrel. Nie, že by ho išiel sejvnúť, on umrel. Zaujímavá taktika, niečo, čo v CS-ku asi moc často nevidíme. Ale na druhú stranu, prichádza tam open Hraboša, čo je určite pozitívna správa pre Quoddient, pretože aspoň ten jeden bodíček by tu mohli v tom poslednom kole prvej polky získať. Zatiaľ ale stále silný defense na tom ačkovom bombside, on je tam keď tak pripravený aj rezy. Elixo s tým svojím AVPčkom posiela k zemi Hraboša, situácia dorovnaná na 4v4, no a v tejto chvíli to bude musieť byť absolútne nádherný push zo strany Quoddientu. Tí tam ale nemajú opäť žiadnu utilitu, práve vykosťovač, ktorý tam ešte skočil do toho smoku, pôjde k zemi a bomba nám uteká naspäť, ostáva nám tam jediný Teoldis. OK, nakoniec, dobre, tak Quoddient sa podľa všetkého možno len snažili fejknúť, že idú naspäť, ale moc to nepomohlo, pretože Gordik tam stále číhajú v tej dvojici hráčoch a Rezi hoci kedy môže zrotovať práve z toho okna. No tam už naozaj nie je moc čo riešiť, čo skoro by tam mal prísť ten výbeh. Jediná šanca by bola, keby KS sa snaží do toho nejako extrémne agresívne a príde tam šanca na trade. Teraz ho celkom pekne odchytili práve Teoldis, ktorý si tam počkal na ten flash. Helixo je tam staknutý za tým bombsiteom, dokáže získať síce jeden kill, ale Krostono dokáže trainuť Rezi, ktorý tam pozerá, ale ten crossfire, toto môže byť dosť veľký problém, pretože potnul tam bombu, Teoldis zostáva ako posledný v situácii 1v2, Rezi si tam ide aj po ten posledný kill. No a nakoniec ho aj získa. 15-0 pre Gordik, absolútne nádherné skore z ich strany. No a my sa čoskoro pustíme do druhého pištolkového kola, ktoré Quoddient musia vyhrať. Tam už ani nejde o to, že či sa im chce, či nechce. Jednoducho, ak ho nevyhrajú, tak tento zápas končí. Môže to byť i poslední kolo, ktoré vôbec uvidíme v rámci dnešního prvního BO1 zápasu. A BO1 říkám z logického dôvodu,
protože žádná další mapa těchto dvou celků nás už tady čekat nebude v žádném případě, takže skutečně jedno kolo, které nás tady může rovnou poslat do druhého zápasu dnešního dne. Uvidíme, jestli se tady Quadient ještě dostanou vůbec ke slovu, a nebo jestli je Gordik nenechají vytáhnout ten pomyslný roubík, který tady dostali hned od začátku. Ale zatím to opravdu vypadá tak, že Gordik tady jsou o tolik lepšími hráči, že Quadient nedostanou vůbec možnost. I když ty pistolky bývají občas docela ošemetný, ale i tak tady moc nevěřím tomu, že by tenhle ten zápas měl mít nějakého delšího trvání a hodně mi teďka překvapil nákup od Gordiku, protože tolik granátů v pistol roundu jsem neviděl jako docela dost dlouho, ale o to víc mě možná ještě překvapuje nákup na straně Quadientu, kde ty granáty ani pořádně nejsou, ale hráči si koupili třeba Deagle nebo 5&7 s hečkem. Což je taky poměrně zajímavá kombinace. Teodisovi se to ale vyplácí. Krásný první kill s tím Deaglem, stačily dva hity, teďka ještě vykosťovač. Na short zabíjí Helixa, radši se snaží proklíčkovat na ten bečkový side. Nakonec 4 versus 2 situace, Joshi, že bychom tady konečně viděli alespoň první kolo v tabulce pro Quadient. Je to možné, no nezabudujeme na to, že tam máme stále Hvězdiča společně s Rezim, ktorí si tu istotne budú dávať pozor. Hviezdičovi tam ale došli náboje a tým pádom to všetko dostáva na Rezim v situácii. Je na vetri, nie je tam defuse kit, ale čo je problém, tá bomba nie je ani položená na Rezio. Tým pádom tam nebude problém pre Quadient, aby tam získal ten kill a defuse. Klap, klap, klap. Gratulujeme Quadient s prvým bodíkom. No a straty toto má asi len dva možné scénáre. Buď tu teraz Gordik povedia, že prichádza stopka, buď teraz alebo v tom ďalšom kole, alebo tu uvidíme comeback. Absolútne brutálny comeback zo strany Quadientu, ktorý nás pošlo do overtimeu. A tento zápas bude trvať ešte veľmi dlho. Ale asi všetci vieme, aké sú tam vysoké šance na ten prvý a druhý scenár. A je dosť možné, že možno práve toto je posledné kolo, ktoré tu vidíme, pretože Gordik tam išli do toho nákupu. Vyklip už na bečkový bombside, ale hraboš tam je riadne pripravený. Teraz brokovnico zo strany Hrostovna dokáže získať ďalší kill. 4v2, nakoniec to nevyzerá pre Quadient až tak zle. Uvidíme, čo tu ale ešte dokáže Hviezdi spoločne so Zezim. Ten hráč na shortu s tým augem, tak tady teďka ubírá strašne moc prostoru. Zezim bude musieť využiť ten smoke na to, aby sa dostal na nejakú lepší pozici. Stále tam Teodis kouká, nicméně to je jeden hráč v apech, ten teďka umírá. No a Zezim za tým autem, hráči tady o ňom musí vidieť, skúši tam poslať ten spray, ale augy tady fungují velice dobře. Quadient, pokud budou tímhletím stylem pokračovat, že prostě budou hrát auga, zazumujou jednu pozici a pak prostě spray and pray a podobně, jak to udělal teďka Hraboš. Ještě pár kol by tady získat mohli, zvlášť když teďka Gordik šli do toho forceu, teďka by si mohli dát eko. Jakože s tím bomblantem, tak by třeba mohli zkusit další force. No, protože s ohledem na to score si to dovolit mohou. Ale asi bych tady volil spíš nějakou tu jistotu. Jít si pro eko a v dalším kole full buy, ale nevypadá to, že to bude ten scénář, pro který se tady Gordik rozhodnou. Byla tady rychlá pauza právě z jejich strany a po Teodisově zprávě ročitu comeback is real a potom cheats on otazník dvojtečka pomlčka D. Zezi odpověděl of course. A Gordik to tady budou chtít uzavřít ještě co možná nejrychleji i tady s těma Galilama P90 a Rezi uvidíme, co tady zvolí. Mohl by koupit scoutu. Pořád má 1700, ok, Deagle. Taky možnost. Já si myslím, že dvojbodka pomočka D úplně hovorí o celé prvej polke. Keď se na ňu Gordik pozreli, že jako pro nich skončila, tak mali asi takéto pocity, dal by sa to teda vyjadriť týmto smajlíkom. No, zápas máme zatiaľ zapauzovaný. No, vyzerá to tak, že ale mali by sme tu mať odpauzovanie a tým pádom sa pustíme do 18. kola. Hrabož ide do Negeva opäť, ale musím s tebou súhlasiť, ako náhle Quadient budú hrať tie augy, tak stále je tam šanca. No, táto zbraň má tu jednu výhodu, že je tam ten scope, s ktorým si dokážete pomôcť. No, každopádne, Gordik. V tejto chvíli s tým bájom sa budú snažiť ukončiť ten zápas rovno v 18. kole.
Je dobré, ale že Kvodin sa stále nevzdávajú, stále bojujú. Tí, ktorí je dopredu ako prvý s tým Deaglom. Vidíme tam jedného toho Augana, ide zo strany Teldisa. Nejaký prvotný damage tam bol vyzískaný, zatiaľ z toho ale nie je vôbec žiaden kill. Na ten si ešte chvíľočku budeme musieť počkať. Bomba každopádne stále ešte dropnú prtá pri T-štarte. Som zvedavý, že kde teraz týmto vlastne Gordik mierí, pretože ono to vyzerá, že oni si získali nejakú kontrolu na mide, ale kde sa tá ich agresia bude rozvíjať ďalej, to je obrovská otázka, pretože Teldis tam získava prvý kill KSS, ktorý tu teraz ale vybieha s veľmi peknou hlavou proti vykosťovačovi. Denovo tam bude musieť získať ten trade, ako náhle ho nezíska, tak tam budú obrovské problémy, ale tie tam budú podľa všetkého taktiež, keď sa tam dostáva rezy. Nie po tom fragu, čo tam padol. No a za toho 3v3 stavu sa tam Gordik začínajú dostávať opäť k slovu a bojujú o ten 16. bodík. Teldis teď kouká do konektoru, tam se nachází rezy napravo, otázka, jestli tady bude Teldis očekávat, jako chvíli, že už se tam díval, ale myslím si, že rezy tady má i kvůli těm životům obrovskou nevýhodu a Teldis by tady měl v každém případě z tohoto duelu vyjít vítězně. Ta bomba a dva hráči se teďka ale plíží směrem náčový side skrze rampu a palác a v moment, kdy tady Teldis začne střílet, tak by ho mohli hráči Gordiku sežrat z více stran. Mohl by to být trošičku problém. Nakonec rezy padá, přesně tak, jak jsem předpovídal. Hraboš se teďka bude asi stávat za svým kolegou. Nakonec Teldis tady nesmí umřít a to se nám stává. Tohle to by mohl být začátek konce a posledních 10 sekund, ale bomba bude bezpečně položená s P90, když míří na CT, tady možná nestihne přebít, nevím, jestli tam toho hráče spotnul nebo ne, teďka tam ale vybíhá, no a hlavička cinkla. Hraboš umírá jako poslední hráč a 16-2 je ten výsledek, kterým se nám uzavírá mapa Mirage. Tak, myslím si, že absolútna dominancia zo strany Gordiku bola potvrdená, aj keď to teda nebolo 16-0, ako by sme možno predpokladali, 16-2 je stále veľmi, veľmi jasný a dominantný výsledok. A je naozaj pekné vidieť, že tam prišla nejaká tá strana, ešte aj teda snaha z tej z druhej strany, ale nič sa nedá robiť, v tejto chvíli Gordik boli jasným favoritom tohto zápasu a ďalšia výhra je tým pádom na ich strane. To nepochybně, zatím se jim daří velice dobře, moje predikce teda byla samozřejmě lepší. Ano, já vím, ano, děkuji. Souhlasím. Děkuji, děkuji. Takže si to příště rozmysli, jestli se mě na to, na to budeš ptát nebo nebudeš. My si v každém případě dáme krátkou pauzu, aby jsme nechali trošičku času hráčům druhého zápasu napojit se na servera, jakmile budou připraveni, tak se zase ozveme a budeme pokračovat druhou BO1 sérií. No, to ani není moc série, ale druhým BO1 zápasem dnešního večera, takže nikam neodcházejte, pauza bude jenom kratoučká.